Jak a na co použít jednotlivé kosmetické štětce Dermacol by Petra? D84. Skosený, malý, precizní štěteček na doplnění obočí anebo na vykreslení linek. D82. Můj oblíbenec, bez kterého se neobejdu. Slouží na precizní rozmazání stínů na očním víčku. Nejvíce ho používám v ohybu víčka, ale i na spodní lince. D81. Širší plochý štětec na oční stíny. Použijte ho na víčko i na zapudrování vnitřního koutku oka. D74. Štětec na oční stíny s krátkými štětinami. Naprosto ho miluju na stíny metalické a na vklepávání těchto stínů na víčko. D73. Skosený štětec na oční stíny. Je výborný pod obočí nebo do vnitřního koutku. D83. Malý precizní štěteček tuškového tvaru, který je vynikající na spodní linku a také na detailní rozmazání kouřové linky na horním víčku anebo rozmazání přechodu.